Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem z Painter's Guild. Máme naše dva malíře na cestách stále. A potřebujeme ještě jednoho nějakýho, O, tohle je pro sofonizbu. O, co to je? Tofany se vrátil. OK, Tofany. Cože? On hnedka chce masterpiece. Tofany, na to ale... Mě tam zůstal ten dopis. What the hell? Tofany, běž si lehnout, nebo... Počkejte, urgentní. To zvládne sofonizma, ty namícháš barvy. Proč mi tam zůstala ta obálka? To je bug nějaký. Běž sem, to zvládneš ty a ty. No, to je. Co ty chceš? Zvládneme to ve dvou. A chtělo by to ve třech. Ano, víme. Co to je? Oni se hnedka vrátějí a hnedka jako nemůžou skillovat dál a chtějí se pokoušet o ten masterpiece, což je blbost prostě. To dřív tak nedělalo, ale. A zůstává jim tam ta obálka, je to nějaký bug. Sofonisbo, běž to rychle domalovat. Výborně, no jasně. Zase jim tam zůstala ta obálka. To je zabagovaný. To je prostě celý, je to zabagovaný. Sofonisba má tady výzvu. Výzva pro ní. No. To dáme tady našemu... Gerardinovi. Ty jména už mi dělají problémy. Tak. A budeme hledat ještě někoho. Zkusíme tohle, bude to stát 300, ale snad tam někoho najdeme, snad se nám to podaří. Tohle bychom měli zvládnout s tímhle, s tím joudou. Gerardino, ty vole! Overpainter, aktivní, stupid, smart rebellious, aha. Já tady zase lesbička, no. Chytrá, overpainter, aktivní... Michelina Butty. Michelina, Romolo Vanozzi, no tak určitě ne Agnéza ne, ta má jenom, ta je hloupá. Musíme někoho vzít. Já přemýšlím asi Michelinu. Vezmeme Michelinu. Tak. Už jsme zase bez peněz. A možná to bude chtít zase nějakou postel asi. Ty obálky mě štou teda, ale neuvěřitelně. Furt. Sofonisba to nezvládla nějak pořádně teda. Jak tak koukám, no Sofonisba, ona je taková unavená, no tohle zvládli teda velice rychle to zvládli, tuhle malbu. No, 250 dnů. Jako asi to nedáme. 92%. Jo, jdeme do toho. Všichni jdeme do toho. To zvládnete. Tyhle, to musí zvládnout. Těch peněz bychom si mohli něco pořídit zase. Co bychom si mohli pořídit? Co s tím vlastně nábytkem? Já mám postel, to dává plus 1 rest. A já bych potřeboval něco, co dává plus 2 rest. Což by bylo dobrý teda...
tohle to marble sofa, mramorová pohovka, no teda. Za 400. Printing press. To dává ale jenom prestiž, ne? Nebo k čemu to je ještě? To on strává prestiž, tyhle ty věci, ty jsou pěkně drahý teda. Ale printing press, to mě zajímalo, k čemu to je dobrý. No, sorry, ale nedáváme to. Kolik 5 prestiže mi zmizí. No snad to zvládnou, protože ta prestiž mi zmizí i tady asi. Sorry. Ale když se na to podívám, tak mi zmizí jenom 3 prestiž. To je zajímavé zjištění po 12 dílech. Tohle vezmeme, protože to zvládnou, si myslím, rychle. Jo! Výborně. Běž to namalovat. Vy všichni Ježíš, táhni. Běž. Ty si běž lehnout taky. Kdo si potřebuje ještě lehnout? Ty si potřebuješ lehnout. 103 zlaťáků, výborně. Sofonisba si potřebuje lehnout, tak se vystřídáte. Ty potřebuješ co? No to je jednoduchý obraz, to je paráda. To zvládnete vy dva nováčci. A ty si taky potřebuješ lehnout. Tak si běž lehnout, výborně. Tak. Můžete míchat barvy a běžte se učit. Sofonisba je ready, tak to můžeš dodělat. Ty si půjdeš lehnout. No, tady přijmeme další obraz nějaký. Kolik máme? 434 peněz musíme. Urgentní. Hele, urgentní si bereš ty spolu s tímhle a ta si může vzít tohle. Ne, ta si to nemůže vzít. Tak si to prohodíte, protože ty si ještě, ty se musíš učit hodně. Ty se musíš ještě hodně učit. Výborně. Co by se stalo? To mě zajímá. Co by se stalo, kdybychom měli všechny naše malíře jako mistry? Hele, to vezmem. Už tam ty. Jo. Kdybychom měli všechny naše malíře jako mistry. To by mě teda zajímalo. A asi to budeme moci i možná vyzkoušet, protože máme na to peníze nějaký. To by se to podařilo výborně, 53. Běž mu pomoct, to zvládnete. Tak, ty bláho, to jsme se rozjeli normálně, to je masakra teďka. Jak jsme na tom zvykem, 49, 26, 20, no ty, jsme úplně v klidu teďka, jsme v pohodě, nádhera. Úplně to jede všechno. Můžeme si nakoupit teda nějaký ty master. Tady máme ještě jedno místo. A uvidíme, hele, ty jsi celý ospalej, tak si běž lehnout. Vyšeli na buty, chce cestovat. Jasně, běž cestovat, sice jsi taková už polomrtvá, ale běž cestovat. Ty chceš co? Ty chceš tohle. Tebe tam můžeme dát a tebe tam můžeme dát. A ty si můžeš jít zatím zlepšovat trochu. Ona se musí taky, Sofonisba, uděláme ji na 60. 60. skill, to bude krásný. Už se vrátili, 58 florinů, skvělý sukces. Dýchej barvy, ty jsi unavený, tak si jdi lehnout. Ty můžeš tohle, ty ještě zkus domalovat tenhle obraz, že už jsi unavená, ale... Ale to zvládneš, já tady Gerardino vám vylevloval 58, no to je paráda, běž to ale rychle to,
No, ono teďka zase bude drsnější, protože nám stoupá prestiž. To znamená, že budeme mít trošku náročnější práci, že jo, teď zase. Ježíš, Sofonisba nám zešedla. Ne, Sofonisba 50 letý je, ty bláho, sakra. Stubborn. Tak. Ten už nám taky zešel Gerardino. Sofonisba a Gerardino, oni jsou nakonec asi manželé, že jo, bych to tak viděl. Oni se nakonec, ježišmarja, proč to nemaluješ? Oni se nakonec vzali, vedou spolu tady tu školu umění, kterou založil Paolo Ricci a dohromady se snaží udržet tady ve Florenci dobré jméno toho umění a dobré jméno obecně této školy a vychovávat opět mladé nadějné talenty, kteří by byli schopní i nadále dokazovat, že umění zde ve Florenci a vůbec ve škole Paola Ricciho je na nejvyšší úrovni v Itálii a vůbec v celé Evropě. Tak. Orsi nám tady spí u toho. Tohle to jasně, ale tohle to musíme dát sem. Ježíšmarja, my nemáme barvu. Rychle to domalujte tak. Můžete domalovat i tohle vy dva. Ještě by mě zajímalo, jestli, ale to je asi blbost. Jestli oni stárnou třeba rychleji, když jsou víc vytížený. Když víc pracujou, tak jestli rychleji stárnou. To by bylo zajímavé. Great work, zkusíme. Můžeš zkusit ty. 85. On to má jenom na 18%, jo. A ona to má na 85%. A když tam dáme Gerardina, tak má jenom 49 a Sofonisba 50. Jak to, že ona je lepší v tom? Zajímavé. Tak to zkusíme. A jak by mě zajímalo, na jakým... Na jaký tý úrovni je tam jim dát namalovat to mistrovský dílo, protože... Už má 43. 44. skill. Michelina se vrátila, výborně. No, to je nějaký bug s tím, co jsme tady měli, to je opravdu... To bylo celý zabagovaný nějaký, ale ty nejsi unavená, tak běž. Sofonisba je unavená. 1000 florinů máme. To je paráda. To se mi ani nesnilo o tom, že bychom měli tolik florinů. A postavíme teda si tohlensto. Tyjo, Sofonisba tohle ale nezvládá, ten obraz. Tohle prodáme. No. Uf. Sofonisba to nějak nezvládla, ten obraz. Ty se běž tady vzdělávat. Tuhle tu taky prodáme, 50. Dobře, to chceš ty, urgentně. Gerardino, prohoďte se. 46, 45. Tuhle dáme odpočinout a půjde nám dělat... Bude nám pak dělat mistrovské dílo. Orsi. V 29 letech. Nevím, jestli to je nejmladší pokus o mistrovské dílo. Ale je jedno z nejmladších mistrovských díl, to asi bude. To ani ne, to se ani pokoušet nebudeme. Dobře, tak ty už jsi odpočatá, tak to můžeš jít zkusit. Jasně, pokus se o to. Uvidíme, jak se ti to podaří nebo nepodaří. Já doufám, že by mohlo.
Sofonisba je zase unavená, tak ji musíme nechat odpočinout. Ale jo, vypadá to, že se jí to daří. Daří se jí to. Já tam nenajdu tou myší, sakra. Tam je ten blbej, ta blbá obálka a já nevím, jak moc se jí to daří, nebo nedaří. Hele, běž míchat barvy, ona to nezvládá. Tak. No oni to vůbec nezvládají, to míchání těch barev nějak teďka. Ona spí už totiž. Hodí, oba spějí, to je hrozný. Dělej, míchej. Já to nezvládáme tenhle obraz, ale vůbec. Výborně, Orsi je mistr. Tak. Třeba to zvládneme, kdo druhý, kdo bude druhý mistr, tady. To Fanny, musíme z Tofanyho udělat druhého mistra. Namaluj si obraz. Gerardino by si měl jít lehnout, protože, nebo sednout, teda evidentně spíš asi. A ty byš míchat barvy, ty jsi nějaká odpočatá. Koupíme si další, tady začneme novou řadu mistrů. A ty si běž odpočnout, Sofonisba to dodělá, ty jsi odpočatý a běž teda se pokoušet o mistrovské dílo. Urgentní, výborně, urgentně to zvládnete. Nechci, děkuji. Wow. To bylo teda něco. Běž si sednout. A ty chceš tohle, takže to zvládnete vy dva, ona je chytrá a maluje v tom samém stylu, takže by to mohli. Mohli by to zvládnout, Gerardino a, jak ona se jmenuje, Michelina Buty. Caravaggio! My můžeme najmout Caravaggia! Wow! Ale on stojí 900 a já mám plnou gildu. Ne, dělej rychle někdo, sakra. Do prkínka. 3 obrazy maluju naraz. Fuj. Jo, to fan je mistr. Dělej, maluj to. Tak, fuj. Jak dlouho tam bude? Prosím, buď tam dlouho. Já tě potřebuju, Caravaggio. To zvládneš? Potřebujeme Caravaggio, potřebuju 250 zlaťáků, 250 zlaťáků! To musíme zvládnout. Ne, to je dobře. O, dobře, chudá holka, ale je to dobře. chudák Michelina, ona byla ale nadějná. Sakra. No, ještě, že jsme s ní neudělali mistra, no. Ale byla obviněna z homosexuálních vztahů a trestem je za tuto sodomii je smrt, jo. Teďka jestli když ji budu bránit takhle já ji můžu bránit, bude mě to stát 200 florinů, čímž zemře jakákoliv šance, že bych kdykoliv už měl Caravaggia. A je 5% šance, že zemře, což je zanedbatelný, že? Takže teoreticky i za 200 florinů zachráním. Problém je ale, že Caravaggio,
jeden z největších umělců, který kdy žil. Můžeme mít Caravaggia. I když mi chybí teda furt 200 nějakých 17, kolik 223 zlaťáků. Caravaggio. Máme Sofonisbu. Tu jsme najali z těch... To je těžké rozhodnutí tohle. Budeme jí bránit. Tak. Budeme jí bránit, protože jsme... Stojíme při sobě. Jsme jedna škola. A Caravaggio, ne Caravaggio. Bohužel, je to tak. A jinak už to nebude. Tady bude drahý obraz. To bude drahý. To musí rychle Gerardino domalovat, jenže problém je, že Gerard... To musí Sofonisba s Michelí. S Michelinou. Sofonisba... Tyho, oni to nedávají. Gerardino, co myslíš, zvládneš to? Gerardino to zvládá o něco líp, ale taky to není jako nic. Úžasný. Sorry, Michelino. 109 zlaťáků. Ale... Prostě a jednoduše... To bylo nad tvé síly ještě. Ještě... No to ne. No takže každopádně tohle to bude asi pro tuhle epizodu všechno. Ježíš, další Great War, tady další obrovský obraz. Pro tuhle epizodu všechno, já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Painter's Guild, kde to zase začíná vypadat všechno jinak a zajímavě. A zase se někam posouváme, takže... Já vám ještě jednou děkuji za pozornost a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.